Takže já zdravím všechny živé i neživé. Já jsem Anlax a vítám vás u prvního dílu ze hry Portal 2. Zahrajeme si hru pro jednoho hráče a dáme si novou hru. A jdeme od začátku hrát. Mám titulky nastavené, takže vám to nebudu překládat. Si to když tak čtete. Teďka tady musím čekat, až semka přijde. No, já jsem to hrál, ale moc si to nepamatuju. Teďka tady mám nahoru. A bom. Pohledalu. Gymnastická část. Teď se tady skáču. This is art. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, stare at the art. No, me. Da-da-da-da. Tell me, sakra. Já jsem mám pochlep. You should now feel mentally reinvigorated. If you suspect staring at art has not provided a fire intellectual sustenance, reflect briefly on this classroom. Možná si to ještě slovím. Zvuk. Asi to z hudby. Jazyk, mám tady někde češtinu, angličtina, Čech, ne. No tady je čeština. Jako to fakt. To ani nevím. Čekat, ale furt to je nějaký nahlas, se mi zdá. No. Jo. Tak jo. Spánek. Takže jdeme spát. Usme a jdeme hrát dál. Jo, a tady teďka se stalo něco. Teďka to vypadá hrozně. A teďka tady. Ahoj. Fakt vypadám hrozně, já se chci vidět. Hej. Schovám se do skříně. Tak jo, nebudu se hejbat. Aha, chytit, aaa. Jo, čeho, čeho se mám chytit, aaa, židle, jo. Ne, nejsem. Nejsem v pořádku. Jsem ošklivý a jsem naštvaný. Jo, jasně. Jasně, chápu, Jak to, že se nemůže střepnout? Jasně, jasně. Ano, ano. Apple. Jdeme pryč. Já chci pryč. Oh, hele, tady to je hustý. A jo, to je takový ten výtah. A je, hele díl. Jo, držím se. Jo, držím se, v pohodě. Hele, padají tu všude věci. Hele, něco spadlo. Hezký strop. Jo, půjde, to je v pohodě. Ne, půjde to skrz. Dobře, jo, Já, jasně. Hele. To je sranda, tyjo. Jupi. To mě baví, jasně, budem tady skákat. Jo, jdeme skočit dolů. Jasně. Okay,
Jasně, nějaký vybavení to svezmu a budem střílet pistolkou. Modrou a oranžovou. Já myslím. Hele, zděra. Ne teď. Ne! Bude to sranda, nabouráme. Uvidíme to hezky. A jdeme. Pojď, bum. A ještě to musím. Jasně, která umí dělat díry. Bum. O, kruto přísný. A jdeme dolů. Záchod. To nemá splachování. Jo, má, dobrý. Takový nějaký divný, ale hustý. Takový chci. O, to je hezký. O, co to je? Aha. A tohle co? To je radio. Oh my god. Já to vzal? Já to vzal! Oh, když nevypadám zase hrozně. Aha, vypadám, ty boty jsou hrozný. To už je úplně dávno prošlý. Jako. Jo, dobrá, vypadám hrozně, ale tohle si beru sebou. Tak čau. Počkej, nemůžu si vzít sebou ten blok? Jo, já si vezmu ten blok, nakašle se rádio. Já chci blok. No? Aha, sakra. Bloku, funguj. Ach jo. Ale vezmu se tě sebou, furt bloku. Ty budeš můj kamarád. Budu ti... Ne. Já vím, co se stane. Ne. Bloku, neumírej. Ne. Bloku, ne. Ne. Bloku. Ach jo. A ty budeš další na to čítání. A cože jo? To říkám. Takže. Jsem zpátky. Blok umřel, ale to nevadí. Hej, čím jsem to přiblížil? A tímhle. O, to je krutý. Ale vezmu si tady něco jiného určitě. Dobrý den. Zmáčkám to? Co se stane? O, portál. To si vezmem. A... Nic zmáčkám tady. A teď tam půjdeme. Ježiš, to je trapný. To je lehký nějaký, ne? A nebo že furt tam zpátky. Ahoj! Tak nic. Neříkej, že další načítání. Jako ty načítání nejsou zase tak dlouhý, ale jich strašně moc. Šipky. Hustý! A teď střílej. Krutý. Jak se jí klaní. Lol. Ježiš, ono to zmizelo. Bum. Ahoj. Jak to jde? Jo, dobrý. No, tak jo. Já ti budu říkat, koulík. To je můj koulík. Ooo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 
Ne, nežiju. O, oh, našel jsem to. Já to našel. O. Oh. Bom. Bom, bom. Jsem tady. Jsem tady, koulíku. Jsem tu, koulíku. Nemusíš si dělat starosti. Jdem. Tak. Jdem. Tak. Jdem. No, to je načítání. Bum, a dajme tam.
Tak, já jsem tady. O, tohle je něco jiného. Jak se pujou. Jazz. Jo, a jdeme. Rozsir. Jo. Jo. Tak ne. Chytím. Tak, aha, takhle to jde, ježiši. Myslím, že to bude něco těžší. Takže to budu muset nějak udělat strašně rychle. Co se stane tohle? Kulička. Sakra. Uj. Ahoj. Hop. Hop. Jsou tam s tebou. Ale jo, už je to delší jako takhle. Bum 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 bum, já musím jenom dělat modrej. A, hele, jsem mě načít. Křup! Snaž trendu, furt se mi portálí. O, co je tady? Stý. Počítači! O, to je můj sud. Sude, co tam děláš? Co děláš za tou telkou? Hej! Tak. O! Rozbijem to! Tak nic. Tohle je hezčí sud. What the fuck? Já chci tenhle, tenhle také šli. Já chci tohle. Jo. Tohle je můj kamarád. Hop. Au. Aha. Ne, plecháči. Chudák plecháč, taky zemřel. Asi bych se s nikým neměl kamarádit, jinak všichni umřou. Jo, to je tady to, jak se piju. Teče voda, teče. Tak nic. Dobrý den. To už je větší růmka. To už je větší kalibr. Ne, to je furt taky nějaký pasažer. Hele. Hele, dáme tohle. Tak ne. Tam dáme to, tak ne. Tak dáme to zase. A koupím si na sebe, jak jsem hezký. A teďka dáme tohle. Sakra, jak mě to vyhodilo. Jo, sakra. Tak to nejde. Ale jo, já jsem nestoupil na tohle. Chyták já. Hop, hop. Vík. Ježíš, další koule. To je tohle. Rychle. Bum. A co je tohle? Aha. A bum. Kamery. Pane bože. Ošklivá kostka. Furt se pojel. Step. Takže. Další test. Jasně. Ahoj. Funguješ? Asi ne, co? Aha, to má 19. Tak. Nevím, tak tohle asi bude poslední level.
A zbytek si dáme v dalším díle. Jo, to je úplně nejlepší. To je úplně super věc. To mě úplně baví. Uí! Šup, uí! Šup, uí! A teď s tou kostkou. Šup. Uí! Ahoj, kostko. No tak to si dáme ještě další, tohle bylo lehký. To si dal stranu, že to bude tak lehký, jo? Super lehký levely tohle. Lehly. Lehly lehý. Au. Dobrý den. A semka. Genius. A hop. Proč jsem tady? Šup. Uí. Aha. Lehlí, lehli. Aha. Šup. Uí. Au. To je tady nějaký skrytý, tyjo. Šup. Uí. Bum. Takže, já už to tady ukončím. Tady se kouknem na pana chůze, který nemá, jak mává. Mává tady na tohohle pana chůze. A teď se to celý obnoví. A ten mává tady na tohohle pana chůze. A oni jsou v nějakých, nevím čem. A tady je obří turbína, takže já se s váma loučím. A jíž tady obří turbínou. A to je teď můj kamarád. Takže do příštího dílu už nebude, protože umře určitě. Ne, já jsem se nechtěl líst. Takže uvidíme se u dalšího dílu. A čauko.